Welcome to the Amigos. Teď budeme stavět tuhle kostku na lehe, vidíte. No, chci to světlo. Teď se koukejte na tenhle přístroj. Tak teď to se může otáčet tou gumičkou. A teď hluboká hatírá z kostka. No, spíš taková bumbo. Bum! To je zábava. Bum! Bumbo! No, teďka děláme ještě čarobombu. A tuhle je takovou. Papleš ty, jo? Jo. Ale to takhle. No. Teď vezmeme tuhle věc. Tuhle věc. No, lepší se to vezmete. Mám takovouhle placku prostě. Ale teda jakýkoliv diáč. A to pak dáte sem nahoru. Jak máme tu bombu a kůl. Teď vezmeme tyhle dvě, do té tuhle, a dejte to takhle. Jestli tedy máte takový, takhle, ale takovýho 5 robota. A teď něco dá ruky. Vezmete dvě tyhle, jakýkoliv, pak vezmete moment. No. Na jednu vezmete tohle malou a dáte to, ne. No, jedu tohle a dáte to na jednu tohle. Pak vezmete tu druhou a dáte na to tohle, protože to bude jakoby takový kufr. Takový kufr. Tady bude stěhovat. A to je kufr. To je takový barevný kufr. Tak teď dáte kufr do jedné ruky a to druhý, což bude. A to druhý bude vypadat tak trošku divně, hrajte na vodě. Tohle. Protože tohle bude takový drák na pití. No. Tak nějaký Lego pití a potom to dáte. A dáte to takhle drkou. Máte robota, cestovatele. Máme robota, cestovatele. Hello.